Můj tatínek po skončení války v roce 1946 založil s Prickou a s Brousilem pražskou FAMu. Díky němu jsem se v podstatě k tomu filmu dostal a doufám, že jsem mu neudělal ostudu za těch 50 let, co jsem tam napáchal. Když jsem dělal ty přijímačky, jsem dělal lišáky, myšáky, šibeníčák a pak teprve jsem nastoupil na FAMu a potom po 74. jsem končil, pak jsem byl rok na vojně. Nastoupil jsem k Honzovi Šustrovi, strávili jsme spolu 10 let, kde jsme natočili obrovské množství krásných filmů a seriálů s Jurajem Hercem, s Jirkou Menclem, s Jindrou Polákem, takže jsem dostal, myslím, tu nejlepší školu, ale taky Honzovi trvalo 5 let, než mě přemluvil k tomu, abych si tu práci zamiloval, no, že já jsem byl takový, spíš mě bavily ty bary a ty holky a jiné věci, že jo. Asi moje filmografie svědčí o tom, že jsem pár filmů a pár seriálů v životě udělal. Opravdu jsme byli zvyklí pracovat 12-14 hodin denně a ono to nešlo jenom pařit a ještě k tomu dělat kvalitně tu práci. Ty děti mají 2 herce na place a mají všechny digitální telefony, iPhony a já nevím, digitální foťáky. A my jsme neměli nic, my jsme měli pevnou linku jednu na Barandově a já jsem měl telefonní budku a když jsem měl těch 100 slavných herců na place, tak jsme museli nějak obolat. Tak jsem stál v telefonní budce a tenkrát se platil 50 za každý telefonní hovor, tak jsem měl takovou kličku, že jo, to jsem vždycky tou kličkou ten 50 vypadl zpátky, abych nezaplatil 50 korun jenom za telefony, než jsem obolal ty herce, ale prostě byť nebyly tyhle dnešní vymoženosti, co jsou, tak v podstatě vždycky ty herci na place jsme měli a fungovalo to. Já jsem si na Barandovi, co jsem nastoupil v roce 70, jsem měl tu výhodu, že jsem nastoupil jako asistent produkce, pak za 2 roky už jsem byl zástupce a pak teprve až ke konci v těch 85. roce jsem se stal vedoucím produkce, ale že jsem si to všechno odchodil od laboratoří, triků, všude jsem s těma chodil s krabicema a že jsem se tu profesi naučil od těch základů úplně všech, že jsem v podstatě mě potom těžko v budoucnu něco překvapilo, že jsem věděl, co je intermediát a věděli jsme, že jsme točili na tu 35 tenkrát, že dneska ty děti, nebo dneska se točí na digitál a jestli točí 5 minut nebo 3 hodiny jeden rozhovor nebo 50krát, to nevadí, protože ta kamera může být furt zapnutá, ale my jsme tenkrát měli přesně stanovené limity, že máme poměr 1:5 a museli jsme přísně to hlídat, že to dneska je to výhoda, že můžete točit furt a pak ten stříhač má tam 100 hodin materiálu a neví, co s tím ve střižně, že ale myslím, že tenkrát se točilo opravdu přísně na první, druhou, třetí dobrou, že což byla ta velká změna proti dnešku. Co bych já mladým lidem vzkázal, že točte film jenom v případě, že máte geniální scénář. Prostě z blbýho scénáře se dobrý film natočit nedá. To platí samozřejmě do seriálu, ale samozřejmě dobrý scénář se dá zkazit. Ale ať se nepouštějí do filmu nikdy, když nemají 100% peněz na účtě, nebo nemají to zabezpečené. A strašně bych si přál a strašně přeju českému filmu, aby zase dostala Oscara, ale v každé době, která je krizová, jsou ty války a prostě ten svět nikdo neví, co bude do budoucna, tak si myslím, že je šance, aby se natočily ty nejlepší filmy, že jo. A právě, že by ty Češi měli šanci, aby těch pár Oscarů ještě dostali, takže to těm mladým přeju, aby to dosáhli.